Na některých místech ve městě jsou stále patrné nepříjemné pozůstatky červnové povodně, například v lesíku pod koupalištěm. Dříve oblíbená vycházková trasa podél Vltavy směrem ke Střelnici a do Veltrus dnes připomíná spíše pochod kolem skládky územím zamořeným odpadky. Na větvích se při povodni zachytila spousta nepořádku, většinou mikrotenové sáčky, tašky, folie, zbytky hadrů, provázků, textilí a podobně. Plánuje město nějaký úklid v lesíku pod koupalištěm? Tak město po povodních uklidilo všechny své pozemky a z velké části pozemky povodí Vltavy, které by potom mělo město se revanžovat nějakými zemními pracemi při údržbě pozemků. Ostatní pozemky, které jsou soukromé, tak město ze svých nákladů odklidilo to, co hrozilo jakýmkoliv úrazem, to znamená rozlámané stromy, zavěšené stromy, odpad, který vyšel z větví a tak dále. Zbytek by mělo být na vlastnicích těch pozemcích, které by to měly uvést do pořádku. Samozřejmě ty pozemky jsou rozsáhlé a, a zřejmě k tomu nedojde, takže budeme muset najít nějaký způsob, jak to dát dohromady, protože samozřejmě to přilehlé okolí města mělo by být čisté. Takže například navrhneme sportovním oddílům nebo jiným organizacím, které dostaví od města granty, udělat tam nějakou malou brigádu s tím, že by technické služby tam dali kontejnery a zlikvidovali odpad nebo nějakým takovýmto způsobem. Ale v první řadě se budeme chtít dohodnout s tím vlastníkem toho pozemku. K nazbírání plné iglitky odpadu nám stačilo necelých 10 minut. Pokud se připojíte i vy, lesík se vám určitě příště odmění příjemnější procházkou.